vás vítám u dalšího dílu z War Thunder, to je se mnou Michal, a ne Pechy. Čau. A tohle je speciál zimní hry hokej. A vůbec nikdo neví, o co tady jde. Tady lítá vlastně jedno letadlo speciální, nesmrtelný, akorát nevím. A obraňovat. No, spíš dle mýho my ho budem do něj střílet a on změní směr jakoby toho letu. Nejlépe je instantně. Když doufám, že to bude takto dělat, protože to bude v tom případě vtipný. A... OK. Takže náš cíl je to Arado. Ale letí k ním. OK. No, spíš k nám? Já vůbec netuším. Co, dáme góla? No? Ne, tak tam. Tak tam. E26, vážně? Vážně to vidím? Vážně? Každý kolem něco volně, nebo odletělo. Kde je? Tam je Arado. Cože mám udělat? Já nevím. Vůbec netuším, co s ním. Má se mi střelit, já nevím, co se to... Střílet. Střílej. Trošku poupravil směr, ale... Jo, poupravuje směr. Já funguje to, aspoň to trávám bude. A Sergej tady lítá, a Ičko. Co? Jasně. Jo, konečně to cíplo. Ten... No, ne. To je strašně málo. Máme tady dva migy tady máme. P63, vážně, já předvím. Máme tady stíhačky u nás. A to jako musím dohnat. Tu, jak se znovu objevil. K něci. Počkej, já bych chtěl... To, co letělo na mě... Oh, fuck, vole. Ah, škoda. Bychom mohl se jít jen takto. Hit. Já tě se jim ukážu. No tak gól jsme nedali. Vážně? To je ty migy, to tady budou dávat hodně. A dobrý jsem. Kde? Tady je. No. Tady to mám blízko. Kde je? Tam je. Máte. Nějak se to? Že mám dělat něho? Proč se střílej do něj? On se nějak po chvilce rozhodne, že začne zatáčet. Ale hodně musí střílet. Se na něj všechno vystřílel. Jo, se otočil. Sakra. F4 je účko. Počkej, manévr. Tam, počkej. Wait a minute. Professional maneuver.
A bacha na to. A4 U1. Daj čistě pod tím. Ty vole. Že to bylo? Tam MiG 15 tě má na sejmu. Je to Němec. Měl bych mít letadlo, v kterém jedno. A cápek letí dolů. Ty jedeš na ně? Ty letí na mě. Samozřejmě nabrala rychlost, myslím, že na tom bude stačí. Ano, dobré. Dobrý. Hej, to co to je za letadlo, ty? Utíká mi puk? A jdu 350. Tak poletím trošku dolů. Ne, on ho otočí, on ho otočí. To je 50 míč. A míci, dali jsme góla. Tak tam se bude otáčet. A nevím, kde bude. Panka, jestli víš. B109. A ti dolů. Na mě. A já vám přebíjím. Tak. Nic. Já vždycky zatáčím nejblbějším způsobem. Pak se že není pokaždý. Tak, než budu stolovat. Ne, tak to nedám. Kde je puk? No, nic. Puk. No, ten letí k nám. Vy nevíte, co dělat asi. Nevízi. Ani si jdu. A jo, tam je. 10 kiláků ode mě. Zatáčit je? Jo. Zatáčí, dobrý. Krásná B, jestli víte, když se to... Něco zatáčet. Sakra. Ach jo. Já se snažím... To zatáčím vždycky s čumákem nahor, proto. Ok. Tak asi uhořel. Tady pořád berou ty letadla. Než mám poslední, to je pátý letadlo už. Já mám stále první. Ne, druhý. Ne, no, první, jo. Udržujme tlak, vítězství je blízko. To, co to je, ta MiG 15, tyjo? Stíhačka, no. No, ruská stíhačka. Německá, Mik... ruská. To co to narvali do toho, já fakt nevím. Dobře, ono to má mít 12 kg. No, zrovna. Fuj, hořím. Ne. Bylo krásný vás toho. Už nehořím? Já jsem bez paliva. To bylo asi ono, no. Nestřílet do něj. Jo, proto jsem přestal hořet, no, to jsem si říkal. Proto jsem sakr přestal hořet. No, už mě nebá. Je puk. To nechci hořet. Už mě to nebavilo bez toho paliva. Vždycky dochází palivo už. Mě to jako vyšlo. Aspoň mi to zachránilo život. Aspoň jsem přestal hořet. Ty jaké ty bych se asi nepotřeboval. A jsem bez paliva. A tam je ráno. A je to poslední letadlo? Ja. No, sedmý dokonce už. Sedmý? Jsi zemřel dvakrát. Ale oni jakoby... Tak to. Mě se na tom líp. Jen tak dál, a vítězství bude naše.
Počkat, jo, aha. To, já myslím, že jsme v tom? V trojkovým týru? To jsme v hodně, veď. To... My jsme v kolik? De, ty vole. To jako vážně? 9-0. 6, Vasily, to odešel. 4, 7, 3, no, koukni se na ty migy. 5-0. Já to vidím, aspoň jsou na naší straně. No. Kde? Jo, tam je ten sápek. To si říkal. Ale aspoň jde to. Jo, ty jsi přistál. Nějaký zlatáčky za to. Ty krásný. To je zlatáčky. Silveráčky. Ten měl hodně backupů, ty jo. Letadlo, puk. Já to krát stihnu. Škoda. Tam je 3.15. Kde puk? Jo, u nich, tam se to letí. A dáme, dali jsme gól. A oni přišli volat tohle. Dali jsme gól. A zůstane na naší straně. Jo, to je. GG, já chtěl napsat GG. Hey. Dobrá bitva. Nudná, ale dobrá. Jsem to dostal vůbec. O, já byl čtvrtý. Počkat. Republic of Korea Air Force Rand. I'm honored. I'm so freaking honored. Takže tohle byla další bitva z olympijských her. Michal se s váma loučí. Čau, čau. Okay, čau.